Vážení přátelé, zdravíme vás z nahrávacího studia NMR Records v Praze. Dneska máme speciální den, protože za námi přijel majitel anglického rádia Bloodstream. Hello, how are you? Rádio Bloodstream, které se zabývá zejména rockovou muzikou, má v této chvíli více jak 1 million listeners. Je to velice silné rádio a to, co je důležité, že jsme našli společnou řeč, protože obě, jak rádio, tak i naše studio, podporujeme autorskou tvorbu a originální muziku. A momentálně ta spolupráce se bude rozvíjet až natolik, že zde vzniká nová pobočka anglického rádia Bloodstream, které bude NMR Records zastupovat. Rádio Bloodstream pro vás připravilo velmi zajímavou věc a o té se dnes budeme bavit, a to je chart, který na tomto rádiu funguje. Because this, Radio Bloodstream is an internet-based radio, we have to provide precise data every month to the authorities, and this exactly same data we will provide to you. That means you will know who is the best country or the top listener of the month, and we will provide who is the top 10 songs of the month. So you will have every month, you know, exact listener, total listener hours of the song and the country they come from. So I think it's from the 1 million listeners, it's a great opportunity to join NMR Studios and Radio Bloodstream together, the forces, and you're gonna become one of the best band or group in the world. Tento chart opravdu skutečně posuzuje pouze vaše posluchače, jak vás sledují, z které země vás sledují, a jednoznačně vám odpoví na to, jak moc dobrý je váš song v porovnání s těmi ostatními. Dlouho jsme čekali na výborný a spravedlivý chart a vzhledem k tomu, že toto rádio má více jak milion posluchačů, tak tento chart má opravdu velký smysl. Nobody pay us, this is myself, nobody else is there. No one is screwing me around, you put this one song, put this one in. No. It's honest, no bullshit. Guaranteed. Perfektní, na tohle jsme se všichni těšili a my se budeme těšit i na vaše příspěvky a na vaši spolupráci s rádiem Bloodstream. Radio Bloodstream, where your music lives.